Pankráci, tady si něčemu na stopě. Tak kde pak je ten prděla, co tady lemtá ty jonťáky? Tyhle opakované demonstrace síly si vyprošuju. Cože? Kvůli mně? Jsem v tom úplně nevinně. Za tohle někdo zaplatí a my musíme zjistit, kdo. Chceš mi naznačit, že jdu konečně do akce? Už jsem tu v asfaltu vystála dva důlky. Cože, anonym? No tak to bude terno, to musíme natočit. Ano, já už jsem stejně volný, za moment jsem tam. Herdek, to je hrozný, asi nějaký pil zvenku. Začínám se radovat, jdeme traktor startovat. Stůj, ty vole, stůj, zastav! No, není to ten slavný detektiv. A vzal si na pomoc robota. Pro vstup prosím vložte vaši vstupenku. Promiňte, že jsem vás nechala čekat dlouho a zbytečně jsem obklopena kretény. Hergot, dobře, s těma obrazama jste mi udělala radost, Hergot. Člověče, běžte od těch dveří, tady nemáte co pohledávat. Každé ráno mi dá lávinku, abych tady vydržela celý den sedět, víte? Je v roku. Teď nemůžu mluvit. Slepice je v kurníku. Víte, kulový slečínko. Strčte hlavu do Instagramu a dělejte, že nejste. Lavina se blíží. Ale myslel jsem, že tu budu trénovat celebrity, ale nabídli mi akorát nafukovat balonky a bavit lidi. Šaty jsem myslel samo sebou, přeci tady nebudu pobíhat nahý. Byla by mi zima a navíc ani vámi si nemůžu být jistý. Kákat já musím mísanět. Já zrobím bobek za rogom zemlianky. Vy jste mě neslyšel. Přestaňte obtěžovat, nebo do vás obtisknu svou botu číslo 46. Haha, keci jak ministr obrany a přitom tady zevlíš na paletách. Těší mě. Jsem producent Quentin Tarantulino a hledám tu inspiraci pro své nové filmy. Celebrity, kontakty. No, když myslíte. Napřed jsem zjistil, že tu nemáte prakticky žádné nabíjecí stanice a musel jsem jet od Prahy s prodlužovákem. Hele, zapni si jenom jeden automat. To budeš hrát všechno najednou. Seš vadnej nebo chobotnice? Hej, co tady děláš? Tak pěkně pracky vzhůru. Všem členům posádky, připravte se na start. Chceš mezi nás? Tak pojď do ringu. Dneska mi budeš dělat boxovací pytel. Vystřelím tě z bot, ty chcípáku. Jste zde nezván, nepozván, ale v pravý čas. To vaše dokonalé načasování mě nepřestane fascinovat. Ležím u popelnic, ty kreténe, co asi performuju. Jardo, co se děje? Ty jsi pařil? Jestli jsi chlastal, tak končíš, je to jasný. No dovolte, jaká bedna. Já jsem PDR, prohibiční dozorčí robot. Nemám. Becherovka došla. Už tu byla mimozemská invaze, teď zničení Meganetu. Je to nějaká hloupost. Hlavně ze sebe zase neudělíte kašpary. Jistě, moje mise je přinést lidem radost a lásku do uška. A tahle skvrna jste. Vyjdete na ten chirurgický zákrok? Kde mám ten skalpel? Můžete mi na něj prosím navést ruku? Občane, mám hlášení, že se zde pohybuje nějaké úchylné individuum. Neviděl jste někoho podezřelého? Co je? Co to je? Zatraceně! Pane Pankráci, přesně proto potřebuji právě vás. Dle mých informací jste absolutní jednička. Zpětný zrcátka? Na co? Proč bych se díval zpět, když tolik krásy leží přede mnou? Jednou jsem zakódoval stránky Ministerstva herního průmyslu a jako heslo jsem dal nápis z lokace v mojí nejoblíbenější hře. Ha, jsem temný lord Tortvedro. Bůček, miláček, pořádný žrádlo. To nět ruština, to robočtina, ale mě už taky zkazali, že ruštinu připomíná jet. To už to zase vypadlo? Jasně,
Tak padej, postup znáš. Bejkuj, ničiteli, ještě dvě opakování. No, za všetko může hrabiš, že všichni proti mně, prosím vás. Já sebral i slunce za kopcem včera večer. Jsi úžasný člověk, tak přeji hodně zdaru. Naučil jsem tě vše, co umím. Ne, dvát, dvát, nemůžu, papucho. Co tady chceš? Už si dal slepicom. Ničeho se nebojte, všetce, který bazmek mimozemský z naší planety, vykopeme. Cože? Vy nevidíte, jaký jsem tu udělal masterpiece? Kariéru mu zničila poslední pampeliška Strike. Je to nemaz možno. Sikáček tuze ostry. No, možná nebudete až takový budiš k ničemu, jak vypadáte. Dobře, zachránil jste Čiči. Dovoluji vám si s ním hrát a rozveselit ho. Promiňte, ale zrovna mám důležitou administrativní práci. Pokud něco potřebujete, zeptejte se pana doktora. Vy se chcete soudit? Toto byl sprostý vojenský akt a na ten odpovíme silou. Základní obsah 77% H2O, 23% sušiny, včetně sušiny organických látek. Stop, živý tvor, analyzuji pohyb a siluetu. Já jsem před přehlídkou, můj žaludek jede v režimu vata, vzduch, tohle by mě zničilo. Kriste pane, to jste zlatíčko, sluníčko, moc, moc vám děkuju. Tamhle si vezměte mop, děkuju, děkuju. Tak se měj, brouku. A zůstaň, aby ses na nás mohl juknout. Detekováno nepovolené elektronické zařízení. Pokud chcete projít, zanechte ho na stole před vstupem. Co? Alkohol? Tu? To je zakázané. Obyčajná malinovka s bublinkami. Dal mi to pán Krejzar, dobrý týpek. Poďme hrať. Půlka odběratelů mi zmizela. A jestli se on dostane na stream s Krejzarem, tak přijdu i o tu druhou. Parchan... Klid. A pohoda. Hlavně se nenaštvat. Jasně, něco s tím zkusíme udělat. Tak jdeme na to. Čím se to ovládá? Ne, jsem filmový nerd a hraju počítačové hry. Trpím světloplachostí a plachostí. Mezi lidi vycházím pouze po hraní Counter-Strike. Policejní věstník, paragraf 2517. Potrestán buď ve jménu trestných činů ty, jenž řídíš se do údolí temnot. Je takovej malej, špatně zachovalej, v hospodě je známej. Ja! Vrvali mě vo vše, co jsem měl. Zbyly mě ty noviny do vohně, no. A nejhorší z nich je ten byl. A jak tak koukám na vaši postavu, řekl bych, že váš pobyt ve vězení by se snadno dal prohlásit za víc než rizikový. A proto vám, vy debile, doporučuji zatáhnout krevky a věnovat se svojí práci. Co je? Tady je to jen prozvaný. Tak moment. Nikdo tě nezval a vypadni nešťastným. Bylo to tenkrát fakt dobrý. Hrál bych dál, škoda, že není čas. Starej dobrej Polda 2, to bylo tenkrát hustý.